Máme tady druhou část nového balíku. V této zkumavce se skrývá jeden z nejmenších mravenců Evropy. Jedná se o rod Plagiolepis, jehož dva druhy žijí i u nás. Dělnice nemají ani 2 mm a královna je velká asi jako dělnice mravence obecného. Jsou to úplní prckové. Dělnice Plagiolepis můžou své zadečky extrémně nafouknout tekutinami a stanou se z nich nepraví repleti.